připadá trochu jako babička už tady. Kdo neví, tak Randy Pušová, to je vlastně bývalá Randy Hlídková. Jde pěkně Andy, tak jak to umí. Andy jde krásně, to je vidět prostě, že to v sobě má. Trošičku, ale jinak úplně v pohodě. Měla z toho strach, ne strach, ale nervozitu. 19:51. A je to tam. No, v 25 letech dobrý čas. Když tohle zaběhnu v jejím věku, budu nejradši.